Minimálně o další 2 měsíce déle si v Brně počkáme na začátek oprav ulice Milady Horákové. Radní města v úterý totiž zrušili zadávací řízení, ve kterém od ledna hledali firmu, která rekonstrukci provede. Nález džbánu s tisícovkami historických stříbrných mincí zatajil v roce 2010 39letý muž, který poklad objevil v lese na vrchu Zlatník u Boskovic. Poté ho prodal sběrateli, který ho také nepřiznal. 4 nové hráče dnes zařadil trenér české hokejové reprezentace Alois Hadamčík do přípravy před mistrovstvím světa. Na pondělním srazu v Kravařích se budou hlásit brankář Pavel Francouz, obránce Michal Barinka a útočníci Vladimír Svačina s Petrem Tenkrátem. Free Radio, muzika podle tvý chuti. Free Radio, muzika, která ti udělá radost. Free Radio 107 FM, vylaď se na nejnovější hity ve městě. Právě teď ti hrajeme to nejžhavější z hitparády Free Radia. 107 Freečka. I po 15. hodině se na tebe z Free Radia valí nejlepší zábava a muzika. Záleží jen na tobě, jaká muzika bude hrát jako další. Free Radio, tvý rádio.